zdar, máme takový rychlovlak, jsem dostal možnost řídit klobouk na kláč Volvo, který už je, jak říká tady obsluha na důchodku. Tak uvidíme. Porobíme, ale spíš si udělám ostudu, než že bych si s tím měl nějaký pěkný. Jsem si zvyklý na klobouk, normálně to mají joystick, ale tady jsou ještě takové klasické dvě páčky. Takže moc děkuji, Andrej, že jsi mi to vybavil. Že si mám možnost si zajezdit s takovým klobákem. Takový nezvyk. Jsem vždycky zvyknutý, že mám výsuv ještě, hej? A tady výsuv není. Takový nezvyk. Je pár minut po 15. Pekné popoludnie. Stojíme. Ty vole, to je masakr tohle. Měl jsem i klobáka na to, ale nemám, bohužel. A tak jsem aspoň dostal tady možnost takhle natočit a vyzkoušet, protože to je něco nehorázného, to je paráda tohle. Tenhle už je ale starý, ten je z roku 23. A už ho mají jako jenom takový záložní, prostě na hnůj nebo na balíky. Už nedělá nějaký třeba na jámě práce nebo tak, už je spíš jen takhle do zálohy. Takže, tak. Moc mi to nejde teda jako, kdyby to bylo nějaké světové. Jo, asi bych se na to zvykl. Já, tak jsem trošku drhnul. Kurník, to mašina je bejk. Na joystick a tak jsou ty páčky, jak se musím trošku s tím furt hrát, že jo. A jo, by se na to šlo zvyknout asi. Všechno se to pak schrneme na boku. Tak.
Jinak dneska je předposlední den tour, bohužel nám zapršelo. Ale to se nedá dělat. Co je? Nezvyk jak něco teda, jako, ale jsem rád, že jsem dostal možnost se s tím globálkem zajezdit, ono kdybych si na to zvyk, tak ono by to šlo hned jinak. Teď by to bylo o ničem jiném, kdybych jste věděl týden, dva. Ale myslím, že jo, že pěkný. Tak mi ještě to Andrej právě že vybavil, že jestli chci, tak asi to zkusím s tím globálkem. Říkám jo, tak jako, když je možnost, včera mi to právě půjčil Andrej 8360 Rko, tak jsme vám taky něco natočili. Tak doufám, že se bude líbit. Takový by nám stačilo takovýhle Volvo prostě, sice je to starší, ale místo toho mýho G-Zbana mu by to bohatě stačilo úplně. A to bych měl, kdybych jí měl já, to bych si vymazlil. A on tak, on říkal, teď na tom jezdí on. A že on pak zase bude, že teď jako, že se o to starej, že jo, ale pak až na to najednou zase, tak až mu bude zase, on bude vlastně jezdit k jídu, myslím, říkal. Tady tenhle fádok líbil, myslím, přišlo mi to zajímavý vám to natočit, i když to není úplně profi, jak by to asi mohlo být. Nejde mi to jako s manipulátorem, je to trošku jiný, ale jsem zase zvyklý na výstup a je to menší a celkově.
když říkám, když je možnost, tak si to natočím rád. Zkusím si ty stroje a... Tak jo, doufám, že si fanoušci byli ještě, tak dejte se na like, odběr, sdílej, komentuj, pokud chceš, podporuj mě na PayPalu a u dalšího videa se měj a zdar.